Ano, s ním. Aby ne, mám v kapse pozvánku na test stroje, kterýho se ročně udělá jen 50 kusů. Pro srovnání, Ferrari vybouchne 5000 autáků. Cena dle specifikace 2,5 až 4 miliony korun. Pozor, překvapení, země původu Slovensko. Žádný okruh a na tacháči 300, pojedeme stěží 30, jdeme do lesa, mezi těžaře a řádit budeme tímhle. Jmenuje se to LKT. Kabina odolá pádu stromu, zvládne několikanásobný převrácení. Nejsme totiž na banketu, mydlíme to v ultimativním offroadu. A kmen jedný borovice tady má několik set kilo. Vpředu vzadu sklo s vlastnostmi neprůstřelného skla. Ne, že bych se bál pytláku, ale kdyby mi prdnul naviják, tak by šel můj mozek sbírat borůvky. Dřív se to dělalo tak, že před tím sklem byly mříže. Tohle je dobrý nejen do lesa, ale i pro některý nepopulární politiky. Nemusíte kucí obrňovat své Mercedesy a bavoráky. V tomhle vás nikdo nesejme a můžou po vás házet i pořádný šutry. Kabina prostorná, krásný výhled, pozor, docela slušně odhlučná. Venku kluci řežou motorovou pilou. Slyšíme? Podstatně míň. Volant nastavitelný, loketní opěrky nastavitelné ve všech směrech, křeslo otočné, dupnu nohou, fik a už jsem vzadu. Mám druhý plyn a brzdu, takže můžu couvat a dokonce i řídit přes tenhle pravý joystick. Točím volantem, ale všimněte si, že se nekroutí přední kola. Tam není žádná tyč, která by vedla od volantu k řízení. Uprostřed je kloub a když se zatočí, tak vidíte, jak se to na tom kloubu zlomí. Má to úžasný rejt. Aby to mělo dobrou průchodnost v terénu, tak tam je kromě toho i centrální ložisko, který dovolí vychylovat nezávisle přední a zadní nápravu na obě strany. Světlá výška až 60 cm, to znamená, když narazím na nějaký pařez nebo kládu, tak to prostě narvu mezi kola. To je neuvěřitelný, to jsou 1,5 cm tlustý železný pláty, ze kterých je ten podvozek udělaný. Tank, na to by někdo mohl hodit granát. Nevyznávám sadomaso, ani mě nehodlají mučit. Přijal jsem roli klády. Když mě teď táhnou, kladu odpor a dodřeli by mě tak, že ze mě nikdo žádnej stolek do IKEA neudělá. Proto má LKT štít a všechny ty klády si krásně přizvedne. Tam máme nějaký ty kládičky, z kopce možná horší než do kopce. Nevím, jak se v některých těch zatáčkách ty točím. Jedeme s úplně novým kouskem a hned jsme ho trošku škrábli. Kde jinde říct ono krásné české heslo? Když se kácí les, tak lítají třísky. Historie tady těch strojů sahá až do roku 1971, kdy v Trstěné vyrobili první lesní kolesový traktor LKT. V Čechách se mu familiárně přezdívalo Lakatoš. Tudíž vy všichni občané tohoto jména nepátrejte po původu příjmení Eržika, lesní kolesový traktor. Nic proti menšinám,
Jmenovat se Pepa Vrtal nebo Marek Pičman není taky výhra do loterie. Ale konec pindání, jde se makat. Zatím jsme klády tahali na navijáku, já tady mám ale hydraulickou ruku na krátkým kloubu, která může klády tahat, ale i nakládat. Jsem zvyklý z počítačových her na jeden joystick, tady mám 2 člověček v Boeingu, sice návod, ale bojím, že to nebude tak úplně jednoduchý. Do p***e. Čím to zavřu? Takhle, jasně, a teď nahoru, pojď nahoru. Nějaký klády mi spadly. No, myslím si, že to radši nechám profesionálu. Výkon motoru 150 koní, ale i tak utáhnu tímhle marastem 10 tun. O řazení se nestarám, je to automatíko. Když se mi svírají mý terénní půlky, cvaknu tam u závěrky předního nebo zadního diferáku na nápravě, ale moment, počkat. Když hrozí, že něco nepřejedu, tak to prostě načechrám a vyrovnám radlicí. Byly tam hory kopce, teď tady mám jednu D1. Kdybych se ale fakt upřímně bál, třeba že by hrozilo převrácení, je tady ještě jedna možnost. Total Virtual. Nastartuju. Teď jedu normálně dopředu. Teďka zatočím. Teď trošku uberu, zatočím na druhou stranu. Jak malej Jarda, moment, zastavím. Jak malej Jarda, co dostal k Vánocům RC model na dálkový ovládání. Akorát ten má rozměry slona a hmotnost 12 tun. Vyrobených kusů ročně. Drandí v horských oblastech Ukrajiny, Srbska, ale i Švýcarska nebo Francie. Už od zahájení výroby v 70. letech šlo 20% exportu do takzvaně západních zemí. Takováhle mašina to není investice na 3 roky. Po světě jezdí LKTčka, který mají 30 let. Já bych to dneska, přátelé, ukončil tím, že bych se vůbec nestyděl za jméno Pepa Lakatoš. LKT 150.